Alex, ty žij. Já jsem stejně mrtev. Prostí mě. Já tě bych očeň ljublil. Vsikdá ljublil. Už vezmu život zase já tobě. Kdo ti tím pověřil, mluv? Výsosti! Kdo tě poslal? No tak! Král Ludvík. Ludvík? Náš pán mě poslal. Pomstit se. Výsosti, jste v pořádku? Ta konkubína z tvého paláce se mě pokusila zavraždit. Sultánko, díky Bohu. Ibrahim, kde je? Na zahradě utíkal za sultánem. Leo? Tak tebe poslal Ludvík? Ano. Bojte se mého pána. Sultáne Sulejmane, zemřeš! Výsosti? Od počátku tady byla proto, aby mě zabila. Ah.
to vina Ibrahima Paši. To on držel Sádiku v paláci, aby ti vzala život. Pojď, Hiram, sedni si. Zavřete ji do žaláře. Co je? Nechte mě! Nechte! Zemřete! Všichni tu zemřete! Ne! Byl to šok, nejsi zcela v pořádku. Jsem v pořádku. Nepomátla jsem se. Co jsi to povídala o Ibrahimu Pašovi? Výsosti. Jestli pak víš, co Ibrahim Paša udělal. Sultáne, Hiram, poví mi někdo, co se tu stalo. Sádika se mě pokusila zabít. Nigar, zavolej doktorku. Ne, ne, není třeba. Nigar Kalfo, dones sultánce vodu. Ibrahime. Ta žena sloužila Válide a posléze i Hatidže. A mívala na starost i malého prince. Jak může přijít do mého paláce, mého harému? Vrah vyslaný Ludvíkem! Odpověz mi! Výsosti Matrakši říkal, že Viktorii našel na ulici. Byla zraněná a sama. Přivedl ji do paláce. Já mu uvěřil a vzal jsem ji do harému. Osobně tu ženu vyslechneš. Já budu přítomen. Každého, kdo v tom má prsty, najdu, a to hezky jednoho po druhém. A stejně tak, jednomu po druhém nechám setnout hlavu. Každému z nich. Bohužel i včetně Matrakčího. Výsosti. Hiram, půjdeme nahoru. Ne, já už tady nechci být. Chci zpátky do paláce. Hiram, to by něco je. Sultáne, pojď se mnou. Nenechám tě tu. Je to tu plné nepřátel. Hiram, vzpamatuj se, co to má znamenat. Radši odtud odejdi, sultánko. Tento palác je hnízdo zla. Hiram, uklidni se, už se nechám. Myslí na naše dítě. To těhotenství tě asi vyvedlo z míry. No tak. Ibrahime Pašo, ať mi i hned přivedou Matrakčího.
I kdyby měli hledat jehlu v kupce sena. Co tam ta věc? Je z něj žrádlo pro ryby na dně moře, Pašo. Co se stalo, Hirem? Jenom se trošku vylekala. Není jí dobře. Čeho se vylekala? No, víte, jeho výsost, on, sultánko. Tak mluv, co se stalo? Sádika vytasila na jeho výsost dýku. Pokusila se ho zavraždit. Co? Co to vykládáš? Sultán ji ale rychle přemohl a vsadil do žaláře. Sádika pochází z Uher. Byla vyslána králem Ludvíkem do paláce, aby se pomstila jeho výsosti sultánovi. Hřáli jsme si na prsou hada. Jak to, že jste to nepoznala? Sultánko! Do harému ji přivedl Ibrahim Paša. Měla jsem ho podezřívat. Ibrahim Paša? Ach, Pašo, jak si jen mohl? Sultánko, jak to měl Paša vědět? Zachránila přece princez ohně. Dostala od vás bakšiš a stala se konkubínou. Jméno Sádika jste jí dala vy. Výsosti. Věřili jsme jí. Výsosti. Nevěřte, to je lež. Ibrahim, udělal to Ibrahim. Ty události ji strašně vylekaly. Blouzni. Šššt, jen klid. Byla to jen noční můra. Nikdy mě neopouští. Buď stále se mnou. Všechno zlé je pryč, neboj se. Jsem tu s tebou, už se mi nic nestane. Sultánko? Ne, ty na mě nesahej! To kvůli tobě, zrádče, jen kvůli tobě! Nech nás, Esmo. Hirem, to nesmíš. Budeš-li vyvádět, poznají, že jde o něco jiného. Pověz, to ty v tom máš prsty. Ty jsi Ibrahimovi řekla o Leovi. Za co jsi mě prodala? Kolik jsi dostala zlata, pověz! Dobře. Uhoď mě. Do toho. I přesto jsem ale nevinná.
Viděli mě, když jsem brala od Lea dopis. A udali mě. Ibrahim mě zavolal. Ten dopis u mě hned objevil. A pak řekl, ať tě ho jdu předat. Chtěl vás chytit na zahradě. Ale ty jsi tam nešla. Vzpomeň si, já jsem ti v tom bránila. Pak jsem měla prohledat pokoj. Našla jsem Leův obrázek. A hned si mu ho dala. Nedala, přísahám. Naopak, spálila jsem ho. Musíš mi věřit. Navíc umím rusky. Babička byla Ruska. Kdybych ti chtěla ublížit, udělala bych to dávno. Tak proč jsi s tím za mnou hned neběžela? Našla bych řešení a byl by klid. Jak jsem mohla Pašovi odporovat? Kdybych neuposlechla, zabil by mě. Bála jsem se. Chtěla jsem tě ochránit, sultánko. Co se jí stalo? Měla strach o jeho výsost. Je teď přecitlivěla. Když na to myslím, dělá se mi zle. Je to moje vina, že tady ta vražetkyně byla. Už to máme za sebou, sultánko. Netrapte se. Ajše zabila taky ona. Díky bohu, že nás ochránil. Valide, už si o tom slyšela, že? Nemohla jsem dospat. Vím to. Ty jsi viděla všechno, co se stalo? Ne. Přicházela jsem právě, když ji odváděli. Mohlo se stát něco hrozného. Taková zmije to byla. Sultánko, jeho výsost tě očekává na zahradě. Asi přišel ten malíř. Co to povídáš, Symbile? Jaký malíř? Když mi sultán řekl, abych pro tebe zašel, myslel jsem, že přišel malíř Leo. Symbile, já tě nejspíš zabiju. Vypadni! Sultánko, odpusť, co jsem zase řekl. Vypadni! Dobré ráno, pane. Uvidíme, bude-li dobré, příteli. Můj pane, mám pro vás dvě dobré zprávy. Ta první, zrádce byl již potrestán. To je dobrá zpráva. Kde jsi vlastně byl? Vždyť já ti svěřil svůj život. Znamená to, že nikdy v životě nemůžeme nikomu takto bezmezně důvěřovat. Můj pane, vemte si klidně můj život, prosím. Jsem připraven jej kdykoliv položit k vašim svatým nohám. Vezměte si moji hlavu. Ale nepochybujte o mé oddanosti k vám. Tuhle záležitost provždy uzavírám. Ale nezapomínám. Nikdy nezapomínám. Pamatuj si to. Rychle mi sděl další novinu, přijde Hirem. Včerejší události ji rozrušily. Podle ní jsi za ně zodpovědný. Výsostě ráno jsme obdrželi zprávu, že Karel propustil krále Františka. Váš dopis splnil účel.
Když Karel viděl vaši rozhodnost, raději se stáhl. Svolej zasedání divanu na dnešní odpoledne. Protože dnes jeden jde. Všechno dnes musí skončit. Všechno. Nový den, nový svět. Je čas se pohnout. Sultánko? Od této chvíle už nesmíš vstoupit do mého pokoje. Máš zákaz, rozumíš mi? Nemusíš mi věřit. Ale nelhala jsem ti. I ten dopis pro tebe jsem spálila. Vždy jsem byla věrná. I když vyhrožovali, dávali úplatky, já jsem tě neprodala. Chránila jsem tě i proto, aby se nestalo nic princům. Oslovuji tě, sultánko. Co mám dělat? Zemřít? Přikaž, ať mi vezmou život. Jeho výsost na mě už čeká. Sultánko. Smiluj se. Neodvracej ode mě tvář. Uchyluji se k tobě. We'll be right back.